Teď už ale vítáme v rámci naší rubriky Dobré ráno kapely. Máme tady kapelu Covers for Lovers. Krásné dobré ráno. Vítejte, dobré kluci. Dobré ráno. Tak pánové, odkud jste k nám přijeli, abyste se představili našim divákům, jak dlouho fungujete, co hrajete? Tak my to máme za rohem, my jsme přijeli z Prahy, takže chvilička. Fungujeme nějaký 3 roky zhruba. A styl, který hrajeme, bych nazval něco jako neopunk, pop-punk, něco v tomhle tom ranku. Kluci, ale věkově mě to tady nějak nesedí. Jak jste se dali dohromady? A ti řeknu přesně, jak to je. My jsme se i posadili. Vlastně, že to je 60, 40 a 20. Tak. Dali jsme se dohromady zajímavě. Částečně na inzerát, řekl bych, a částečně kamarádi z dřívejška, řekl. A proč Covers for Lovers? Tak to má zase taky svoje kořeny. My jsme původně mysleli, že budeme dělat čistě předělávky, takových covery, prostě takových těch milostných, pěkných písniček. Přišel Billy do kapely, řekl, takhle to nebude, chlapci, takže jsme začali dělat vlastní věci. Ten název nám zůstal, protože se nám líbí, je to taková slovní jako příčka. Takže ten nejmladší to rozsekl a řekl, takhle tedy půjdeme. No to nebude ten nejmladší. Ten druhý nejmladší. Proto jsem ti říkal, že jsme se posadili 60, 40, 20, ale ano, dobrý. 40, jo, jo, no. No tak a proč jste u těch kavrů teda jako nezůstali, nebo zůstali jste tam na 10% v těch kavrech, jo? Přesně jsi to řekla. Jo, takže jo. 10%. No a kdo teďka skládá muziku, jak to máte rozděleno v kapele a kdo píše texty? Protože texty jsou docela dost důležité. No, důležitý, no. No, my to máme tak, že kluci vlastně dělají muziku a já se snažím tam občas dát nějaký slova, tak aby to dávalo smysl. Nějaký slova dalo se tam to zaspívat, aby tam nebylo moc hr a podobné věci a tak, no. No a kluci, to, že budete zpívat česky, a to byl záměr už od začátku. Tak jasně. Teda u těch vlastních věcí asi jo. No. Tak u těch coverů to bylo jasný, že se to měnit nebude, ale u vlastních věcí si myslím, že to je lepší v češtině asi. No, my to fádní jsme v Čechách, chtěli budeme zpívat česky. Fádní? Přijde ti to fádní? Ne, tak je to fakt, ne. No, určitě. No a vy vlastně, koho třeba chcete oslovit svými písničkami? Je to pro mladé, je to takové skočné, protože přece jenom kdo zná Green Day a Blink 182, tak... Tak především se nám ta hudba líbí, takže proto ji děláme. My jsme zmínili Iné kafe, protože právě s nimi pojedete vánoční koncert. Bude to turné nebo jeden koncert? Ne, to bude pouze jeden koncert, ale to je taky takový trošku výjimečný, protože Iné kafe vánoční koncert v Praze ještě nedělalo, bude to taková jakoby jejich tam premiérka a my se s klukama známe, takže, jak se říká, slovo dalo slovo. A budeme mít tu možnost tam s nimi zahrát prostě. No. A kolik už máte teďka videoklipů? My jsme tady viděli jeden. Ano, ale jak bych pořád nemluvil já. Pak máme ještě druhý. Takže zatím dva a plánujete ještě nějaký další? No určitě plánujeme třetí. A ten by měl být? Plánujeme třetí s souvislosti s tím, že budeme dělat další desku, nebo se snažíme. A ono to jde tak pomalu, protože máme tak jako svoje studio, takže vlastně nás čas netlačí. Takže... A ono je to přeci jenom lepší, že ty skladby aspoň vyzrajou a nápad, tak, který tak. je, tak takže aspoň má tím, čas na rozpracování. Takže si s tím vyhrávám. Tam je jako riziko, že to zraje příliš dlouho, tak to může schnít. Tak. Takže musíme ten čas jakoby tak chytit správně, aby to už teď bylo aktuálně. Tak... Ale jak to muzikant pozná, že už teď je ten čas a už se s tím nic jiného dělat nebude? Tak já nejsem muzikant, to musí kluci říct. Tak musím zkušenosti nějaký. No. Vy jste měli možnost už ty zkušenosti samozřejmě nabít různě, tak jako po různých kapelách, a taky jste hráli na festivalech. Kam jste se dostali na festivaly? Tak hráli jsme na Otvíráku. To byl asi největší festival, co jsme hráli letos. A něco, co byla vaše srdcovka, protože dneska máme téma srdcovky. Měli jsme možnost si zahrát s kapelou Jiné kafe, Tři sestry. Takže to by se dalo říct, že to byla vaše srdcovka teda. A vaše plány do budoucna, než teda si pustíme váš videoklip? Tak plány do budoucna, jestli můžu já zase. Současnost je taková, že... Ty takový manažer, co? Současnost je taková, no, že v tuhle chvíli připravujeme desku. Omezili jsme hraní, děláme desku na jaře, bychom chtěli. Máme domluveno, bychom měli jet turné s kapelou Alkohol. Aha. Prostě parádička, kulturní domy, určitě to bude skvělá zálava. A na léto bych se ještě dostal naposledy. Bylo nám dovoleno, máme schváleno, že můžeme zaanoncovat. Takový projekt, film, který se chystá se jeho natáčení. Řeknu to velice ve stručnosti. Společnost K-Film ve spolupráci s Centrem České televize, centrem filmu České televize, připravuje film, který se bude jmenovat Festiák. Ten film vlastně autorem scénáře je Honza Budář společně s divadelním režisérem Pavlem Šimákem.
Můžeme pozvat na Petra Čtvrtníčka, povíde tomu stejný kluci. Leoš Noha. Aby tam budete dělat svou kluci, a tak a právě, že ta produkce nás oslovila s tím, že fajn, dobrá písnička, rádi bychom ji zařadili do toho filmu, no a kdybyste chtěli, můžete si taky brnknout. Jasně. Ten film právě bude o festivalech. Abyste chtěli. To bychom velmi rádi. Ten film bude o festivalech, právě o takových kapelech, jako jsme nejčili, ne příliš známých, ale právě v podtextu toho je, že i právě malé kapely dokáží udělat velké show, takže si myslím, že to bude zábavně. My vám tomu kluci rozhodně držíme palce a jenom prozradíme, že následující videoklip, který je z toho starého CDčka Dobrý zprávy, pokud se nevím, tak stále platí, že je volně ke stažení na vašem Facebooku? Přesně tak, to si řekl dobře. Tak si to stáhněte a poslechněte. Když to máte dovolený, jinak to nedělejte. Takže Covers for Lovers. Díky moc.